Dobrý den, já jsem Jarka Rezlerová a tohle je můj podcast Nebuďte tak moc hr. A mým dnešním hostem je Magdalena Vavre, která je personální ředitelkou ve Vodafonu. Magdo, vítejte a díky, že jste přijala moje pozvání. Dobrý den, Jarko, já moc děkuju za pozvání. Tak my si budeme povídat o vaší HR kariéře a také o tom, co vlastně děláte zajímavého ve Vodafonu. Vím, že toho je spousta, ale co mne zaujalo na začátek, bych ráda, aby jsme o tom našim posluchačům řekli, je vaše kariéra před HR, protože byla nesmírně pestrá a zajímavá. No já vždycky říkám, že nejsem úplně standardní HR profil a je to tím, že já jsem sice začínala v HR, přišla jsem vlastně z Graftonu, kde jsem měla první zkušenost do GE, tenkrát GE se rozhodlo koupit v Čechách Multiservice, což byla hodně silná značka, potom ještě jednu leasingovou společnost, Autoleasing, a taky zdravou část Agrobanky, takže jsme to měli poměrně pestré a začínala jsem v HR, ale pak mě nabídli možnost jít do graduate programu, protože jsem byla čerstvě po vysoké škole a tam jsem jako vyrotovala z toho HR ven a přičuchla jsem trošku k biznesu a byla to poměrně zajímavá zkušenost a vlastně se pořád celý život tak nějak potácím mezi tím biznesem a HR. Že jako mladý absolvent jste dostala velkou příležitost. Obrovskou. A byla jste vlastně na několika manažerských rolích. No já jsem si vyzkoušela, já jsem byla nejdřív na projektu, kde jsme stěhovali firmu IMP Lease z Nového Města nad Metují do Prahy, protože GE koupilo. Hezky. A já jsem pak dostala hned jako první manažerskou příležitost na starosti zákaznický servis té firmy. Takže všechno, co jsme nedomysleli při tom stěhování, při té integraci, jsem si potom doslova vyžrala. Ale musela jsem to opravit, napravit, nastavit a bylo to hodně zajímavé, protože jsem tam byla asi skoro nejmladší v tom týmu. O to větší výzva to samozřejmě potom byla. Takže to byl střed s customer experience. No to každopádně. Já ráda o sobě říkám, že mám zákazníka na prvním místě a je jedno, jestli jste v biznise nebo jste v HR, protože si myslím, že to je hrozně důležitá věc, že vždycky musíme přemýšlet, pro koho tam jsme. Tam nejsme sami pro sebe, ale pro toho zákazníka, ať už je externí nebo interní, ale i HR má obrovský vliv na to, jak ta firma funguje směrem k zákazníkům externím. Nepochybně. Takže Autoleasing, do toho ten příběh známý Multiservisu. No to mi přišlo trošku líto, že jsme pohltili tuhletu značku v GE a už ji skoro nikdo nezná, to jenom pamětníci, kdo u toho byli. A pak jsem vlastně měla šance se podívat do států, do Ameriky, kde jsem měla obrovskou zkušenost podívat se po světě s týmem, který dělal due diligence, kupoval další biznesy a přičuchla jsem poprvé ke collections, k vyváhání pohledávek. A to hned v Americe teda? To bylo už v Americe, teda ono to vlastně bylo v Mexiku, kde jsme dělali nějaký collections review a potom jsme byli v Brazílii. To bylo hrozně zajímavý a pak jsem dostala nabídku, když jsem končila ten program, já jsem do toho byla každý 6 měsíců. Aha. Tak jsem se vlastně dostala do role collections manažera pro banku. Takže jsem měla na starosti early collections, což je první 3 měsíce po splatnosti. A tam jsem poprvé přišla do styku jako s technologiema hodně, s IT jsem musela hodně úzce spolupracovat, aby ten proces běžel tak, jak má, protože tam každá změna vám vygenerovala obrovský peníze, teda musím říct. No. Takže vy jste rovnou takhle plnou parou vpřed, bych řekla, se dostala do těch částí biznesu, které nejsou úplně nejsympatičtější, že? To je pravda. Kde to jako vlastně řešíte jenom problémy. Je pravda, že ty pozdější pohledávky byly horší, že my jsme ještě tam měli obrovskou úspěšnost, kde ty lidi fakt někdy zapomenou, nebo se prostě stane nějaký nesoulad a podobně. Čím díl jste v té posplatnosti, tak přituhuje. Ale je pravda, že i v tom zákaznickém servise vlastně vám nikdo nevolá, aby vás pochválil. Jo. Je to vždycky něco nefunguje, nebo s něčím potřebují v lepším případě pomoct. A já musím říct, že doteď obdivuju jako všechny kolegy, kteří tuhletu práci dělají dlouho, protože to je hrozně náročný v takovémhle tom prostředí být. Takže hodně velká manažerská zkušenost, zkušenost s nastavováním, s efektivňováním procesů, když to můžu takto zhrnout, a taky zkušenost se spolupráci s IT, protože že všechno, velká. Co se... Tam jsme měli kostlivce, vždycky jsme hledali, kde se nám tam zákazník najednou vzal a vlastně jsme spravovali. A druhá věc byla nastavit nějaké collection strategie, kde jsme s kolegy dávali dokupy, jako proč potřebujete nutně posílat dopis za obrovský peníze versus pošleme SMS-ku a tak dále. Tam jako to bylo spoustu. No. Musíte to pak v těch systémech nastavit, otestovat
aby to fungovalo. Tady se nacházíme zhruba v první části nového tisíciletí, jestli si to dobře pamatuju. Jo, je to tak. A z Ameriky jste potom dostala pořád ještě v rámci toho programu další příležitost? Tohle byla vlastně ta moje první velká role v těch pohledávkách, ale dostala jsem ještě jednu, to byl kolega, se kterým jsem já pracovala v té Americe, tak to byl můj mentor, takový byl velmi zkušený manažer. A já jsem se s ním bavila o tom, že bych ráda ještě do zahraničí předtím, než člověk přece jenom má rodinu, jak už je to komplikovanější. A on mi říkal, no teď zrovna jsme koupili biznis v Německu, nechceš se tam přihlásit, hledáme tam integračního lídra pro operations. A já říkám, no tak já nevím německy. To nevadí. Takže integrační lídr pro nově akvirovanou banka to byla, že jo? To byla banka, která financovala auta, přesně tak. Wow. No, takže jsem se tam přihlásila. V Hanovru. Západní Německo. No, to bylo západní Německo, přesně tak. Hochdeutsch. Hochdeutsch, je to tak, je to tak. A bylo to fajn, no, si mě vybrali nakonec. Tam byly 2 kandidátky, jedna Rakušanka, jedna já. Ona dostala na starosti projektovou kancelář, já jsem dostala tu integraci, no. Byla to zajímavá zkušenost. Jak to běželo? Z kraje to trošku trhlo. Já jsem říkala, že jsem jako bych nikdy nečekala, co člověk v západním Německu objeví. My jsme třeba měli zákaznický servis, samozřejmě byl součástí toho, tak já jsem se tam šla podívat, přišla jsem na patro, tam byla kancelář plná skříní, zakouřená, je nutno říct, což v GE bylo něco absolutně neakceptovatelného jako pro tu kulturu. A zavolal klient na pevnou linku, paní to zvedla, řekla, jako pozdravila, že jo, dobrý den, malý moment, našla si v systému jako podle čísla smlouvy něco, šla do skříně, vytáhla šanon. Ne. No vážně. Ten šanon otevřela, teď jako napsala do toho systému, co ten klient chtěl, co s ním vyřídila. To vytiskla a založila to do toho šanonu a šla ho dát do skříně. A v tom byly normálně i velký techničáky, což v skříně. No v té skříni, takže tam opravdu přesně tak, takže tam byla hodně práce, no. Tam, kdyby nám zhořelo, tak nám zhořejí všechny jako liability, prostě co máme k těm autům, jakože vlastníme a podobně. Takže to bylo, jako bylo to úžasná zkušenost, ale ani ne tak z té procesní stránky, ale spíš ty kulturní. Velký rozdíl, jako práce s odbory není jednoduchá, v tom Německu jsou velmi silné. Ale zároveň jsem tam potkala jako spoustu nadšenců, jako že to máte všude jako jinde, vždycky máte jako pestrý spektrum nátur v jakékoliv kultuře, v jakékoliv zemi, potřeba se s tím naučit pracovat, ale naučila jsem se tam hrozně moc, jako vycházet s těma lidma a podobně. Integrace operations, technické procesy, IT procesy, navíc úplně cizí a kulturně jiné zemi, to je teda velká výzva, Magdo. No mě tam trápila ta němčina, protože musíte se k těm lidem dostat blízko. Ta mladší generace byla ochotná mluvit anglicky, oni se všichni anglicky učí samozřejmě, ale ochota tu angličtinu používat je asi tak, jako když u nás máte, jako přijde cizinec a rozumí česky, ale má problém tu češtinu použít. Já jsem měla úplně stejně, nestíhala jsem to studovat úplně při tom návalu té práce. Ale vím, že ocenili hrozně moc, když jsem se začala snažit jako mluvit německy, jo. E-mail byl horší, ale dneska už by to bylo jednodušší s tím, jako by to opravilo všechny chyby, jo. Takže jsem si musela zvyknout na to, že když něco vypustím německy z pusy, tak se mi sice smějou, ale jsou hrozně rádi, že se jako snažím a ocenili to a musím říct, že jsem od tam tady odcházela jako se slzou v oku, jo, že to byla radost. No. Čekala na mě úžasná Ostrava. Takže v Německu integrace v Hanovru proběhla úspěšně, ty lidi se přesunuli do... Pak GE ten biznis prodalo. Za pár let, poté, ale to nebylo mnou, teda naštěstí. To ještě pár let trvalo. Takže po Německu přišla Ostrava. Dostala jste za úkol zase nějakou další integraci nebo transformaci? Já jsem se nakontaktovala z toho Německa, ještě jsem si říkala, no tak já nevím, teď mít jako děti a jít rovnou na mateřskou z Německa je dost rizikový, že bych se neměla kam vracet, tak jsem bylo by fajn ještě mít nějakou pracovní zkušenost. A tenkrát se mi vyměnil šéf a byl tam Švéd. Jsme se poznali a takový sympatiák, jako opravdu. A říká, no, já mám pro tebe úžasný job. A říkám, jo, ono je to v Ostravě. Říkám, v Ostravě? Jsem měla zázemí v Praze tou dobou už. A říkám, no tak do Ostravy asi nechce úplně každej. A musím říct, že to je moje srdcovka, jako Ostrava. Já říkám, že mám trošku černou duši od té doby, co jsem tam byla 3 roky. Ale byla to jedna z nejhezčích, energeticky nejhezčích dob v mý jako pracovní zkušenosti, protože my jsme dostali za úkol, nebo já jsem dostala za úkol postavit na zelený rouce nový operations, který jsme potřebovali přestěhovat z Prahy. Zákaznický servis. Je to zákaznický servis, měli jsme tam většinou call centra, plus potom části back officeu. A v Praze byla obrovská attrition. Už spousta firem měla tou dobou jako někde v regionu call centra a podobně, takže my jsme se rozhodli jít na to Ostravsko, protože jsme byli jedni z prvních. A já jsem dostala
téměř hotovou budovu v bahně, 2 manažery a nábor rozběhlej, aby jsme začali asi s 30 lidma nebo 20 lidma, jak nějak to bylo. A když jsem tam teď odcházela, což bylo na mateřskou teda, ne, že bych tam nechtěla být díl, tak jsme tam měli už 350 lidí a do dneška to centrum funguje. To je úžasný. No, bylo to teda krásný. No, jako na zelený louce to stavět, začít, jo, nadchnout pro to všechny. Samozřejmě to nese sebou spoustu náročných momentů, když vlastně berete práci z Prahy a přenášíte ji do Ostravy. Hodně rivality mezi těmi týmy v Ostravě, protože ty jenom čekali v té Praze, až v té Ostravě udělají chybu, což musí udělat, protože jsou to nově lidi vyškolení. Takže to bylo hodně i o té mediaci, pochopení pro obě ty strany. Museli jsme je držet hodně blízko k sobě, aby to dobře fungovalo, aby se znali, aby byli spolu spázaný na té lidské úrovni. A to byla určitě výzva, nejen samozřejmě ty procesy jako takové. Se mi zdá, že jste vlastně už tady v tomhletom projektu řešila hodně HR témata. No já vždycky říkám, že tam je to hrozně tenká linka, jestli tam vůbec nějaká je. Já myslím, že když jednou jdete tou cestou, že vedete, já nevím, nejdřív procesy, pak oddělení, někdy firmy, tak vlastně pořád děláte HR. Pořád děláte s lidmi, takže děláte Přesně HR. tak, je to o lidech ve finále. Může to mít perfektně nastavené procesy, ale když to nebude fungovat po té lidské stránce, tak to na tom určitě selže. Ta Ostrava je velký úspěch, asi váš osobní, že jo, v té kariéře, co máte za sebou, která je ohromující. No, to nevím, jestli nebo ne za sebou, takhle, ale promiňte, jste v polovině kariéry. Bavilo mě to moc a rozhodně jsem to předávala jako kolegům, si myslím, ve funkčním stavu a já jsem se smála tomu, když jsem se ptala jako šéfa, protože jsem byla hrozně jako nejistá, jak to dělat, já jsem neměla s ničím takovým zkušenost. Říkám tak, jako řekni mi nějaký zadání a ten kromě toho, že jsme věděli ten scope, co tam časem bude a podobně, ale jako co ode mě čekáš? Já od tebe čekám to, aby když tam přijedem, tak aby to prostě bylo taky GE. Tak, jak je to GE prostě tady v Praze, tak stejná ty kulturní věci, aby to nebyl jako odtržený svět. Jo? Musí to fungovat všechno podobně a byl to jeden svět a nechci 2 různý světy. Tak to bylo moje zadání. A uměla jste to? Věřím, že jo. My jsme se fakt snažili s tím týmem, jednak ten tým jsem si postavila skvělej, i ty manažery, které jsem jako dostala, když jsem tam přicházela, jsem se ji nemohla vybrat, vlastně jsem se dostala, tak jsou skvělí. Jako do dneska jsme v kontaktu spolu a povedlo se nám ten tým rozrůst a myslím si, že to byla pravda. No. Jak vám v té době šly nábory? To bylo pořád ještě ta šťastná doba, kdy bylo... To bylo skvělý. My jsme mohli nabírat, měli jsme hodně velký výběr, i když tam hodně propouštěli ty výrobní firmy. Musíte být trošku jako mít otevřenou mysl v tom, co jsou ty lidi schopní se naučit a když jsou ochotní, tak jsou. A já jsem tam zažívala jako neskutečný momenty typu, kde jako v Praze jsme bojovali o každého člověka už opravdu absurdníma, krásnýma věcma, aby jsme tam udrželi a oni za 200 korun přešli vedle. A opravdu to bylo neskutečný. Jo. A v té Ostravě vám najednou lidi přijdou osobně poděkovat za to, že dostali výplatu tu první, že jsme jim řekli, že bude 10. a byla 10. Jako to byly momenty, kdy vám úplně žasnete, jo. A nebo že děkujou vám za školení, že se jim tak věnujeme a byla to krásná doba v tomhletom, musím říct, že určitě. GE pokračovalo i v průběhu vašich 2 mateřských, máte 2 syny. Přesně tak, já jsem se vracela po roce na částečný úvazek a to jsem šla do HR. A to bylo HR. Já jsem nikdy z toho HR tak jako úplně neodešla. A měla jsem moc hezký projekty na starosti. Jednak mi řekli, potřebujeme rozjet diverzitu. Co to znamená? Takže jsem se snažila, protože ta česká nátura v tomhle jako je taková, jaká je a kluci si prostě dělali srandu z toho, že máme nějakou GE Women's Network, která po celém světě fungovala v Čechách, si z toho dělali legrace a dělali si jako pub network a podobně. Tak jak to jako uchopit, aby to téma bylo zkousnutelné pro celou tu firmu. A já rozhodla jsem se nejít jenom do genderu, ale jít jako v širším záběru. Ale i v tom genderu, když jsem si udělala nějaký interní průzkum, abych měla data. Na to, jestli se cítí, jako že mají všichni rovné příležitosti, protože G na to hodně dbalo, jo, aby tam byly férové příležitosti a tak dál, meritokrasy. A najednou z toho vypadlo, že ty ženský nemají stejnou příležitost, že se rozhodně necítí, že ji mají. Že když dojde k výběru, tak se vybírají častěji chlapy, protože mají obavy manažeři z toho, že ona bude mít furt nemocné dítě a tak dál a tak dál. Takže z toho vzniklo spoustu jako supportních programů, ať už podpora při návratu z mateřské, nějaký bonus, aby vůbec si mohli zaplatit hlídání a tak dál. Spousta věcí. Takže tohle se povedlo nastavit a druhou věc, kterou jako se mi povedlo nastavit, z toho jsem měla obrovskou radost. V bance home office.
Home office bance. Byl strašně omezený, ale podařilo se mi ho... To bylo ještě před covidem totiž. To bylo ještě totiž před covidem, to nebylo jednoduchý vůbec. Bance, kde jste přísně hlídaná na to, aby nedošlo k úniku klientských dat, tak za takových podmínek, takže to bylo jedna z věcí, která se zadařila taky. Tak z toho jsem měla radost. Jste byli hodně pokrokoví a hodně moderní v té době asi. Určitě. To je hezký projekt a teď přišel už Vodafone? No já jsem tam ještě chvíli, takhle chvíli, já jsem byla jako v G15. 15 let celkem? Celkem, já jsem vždycky říkala, že jsem interní fluktuant. Ono to G bylo úžasné v tom, že opravdu nabízelo, pokud jste měla chuť, tak ty příležitosti byly. Jo, bylo o tom jenom, jestli si ji vemete nebo ne. A půjdete do toho. A tady mi nabídli starat se o nejen stížnosti, ale obecně customer experience, to bylo nakombinované dohromady, tak vy máte hodně dobrý zdroj z těch stížností, to se musí nechat. A pak jsem dokonce i fungovala v roli ombudsmana pro klienty, kde jsem musela řídit takové ty větší casey. Byla jsem tenkrát dost často na koberečku u finanční arbitrině, takže to bylo docela zajímavé a byla to hezká komplexní agenda a musím říct, že ta customer experience jako takové je taky moje srdcovka jako do dneška. Jo, pořád to zaměření na toho zákazníka, když cokoliv děláte, tak ho musíte mít na prvním místě. Musíte prostě, pokud chcete mít úspěch. No a pak už přece jenom to byla dlouhá doba a já jsem se chtěla podívat ještě někam jinam, protože když máte tu poslední štreku ty stížnosti, a tyhle casey, tak prostě tam toho pozitivního vidíte málo. No. Tam opravdu řešíte spoustu věcí a už přišla taková únava z toho bankovnictví, takže jsem se podívala přes ulici, vlastně to bylo tenkrát přes ulici, bývalý kolega z G, se kterým jsme pracovali v Ostravě, mi řekl, máme takovou pozici, to by se ti líbilo v Microsoftu. A říkám, tak já to zkusím, teda už potřebuji změnu. A klaplo to hned na poprvé. Dělala jsem vlastně business manažera a jako já jsem na starosti ještě operations, což bylo úplně něco jiného než GE. A byla jsem pravou rukou jako toho leadership týmu a generální manažerky, tenkrát byl Jana Weber. A naučila jsem se úplně něco jiného, úplně jiný svět. Úplně jiná kultura, a tam je ty technologie. A přitom to jsou 2 americké korporace. No, ale každá má úplně jiný feel. V tom GE to bylo takový formálnější, přece jenom, sice to byla výrobní firma původem, máte lokomotivy, až CTčka, prostě spoustu věcí, ale to financování tam trochu měli to větší, pak si vzali tohle consumer, ale pořád to byla banka. Bylo to formální, měli jsme dress code, když jste šli na jednání se zákazníkem, bylo tam jako, bylo to takový svázanější, tykali jsme si a v tom Microsoftu si tykali, jo. My si teda ve Vodafonu taky tykáme, ale aspoň to pro mě nebyl takový šok. V tom Microsoftu to byl šok pro mě, tohleto. A byla to otevřená kultura, ale zároveň velmi standardizovaná. Jo, třeba z pohledu HR jste dostala třeba blueprint a od toho jste se mohla maličko odchýlit, ale prostě vám řekli, jaké pozice a kolik pozic můžete mít. A dělej si, co chceš. Jo. A zároveň třeba kampaně propagávali. Ta produktová řada je všude stejná, nemáte různý produkty. To vůbec není. Je velmi a zároveň teda musím říct, že ty firmě se podle mě daří i kvůli tomu, že umí dělat jako tough rozhodnutí rychle. Jo, že loni já jim oznámili, že 10 000 lidí pryč. Jako je to náročný, musíte si tam vybojovat každého dalšího člověka. A poslední věc, která mě tam dost překvapila, je, jak moc využívají ta Center of Excellence, kde to bylo až neuvěřitelné, co je možné jako zcentralizovat a mít pro víc zemí najednou. Včetně, když jsem odcházela, tak už se tam pohrávali i s HR business partneringem. Což mi připomíná, jak se ten film jmenuje, jak vyhazovali po Skypeu. Jo. Já říkám, a jak to jako bude fungovat? No prostě, když potřebuješ jako nějak poradit, tak si zavoláš, uděláš si konzultaci po Skypeu. A bude to. Ještě Skype, to nebyly Teamsy. Takže to byla taková kultura a pak přijdete do Vodafonu, kde to je extrémně přátelská kultura, kde jako vám každý rád pomůže. Má košili s palmama. No jo, taky vlastně. Taky, jo, myslím, taky. Že ten Vodafone byl je uvolněnější. Našeho předchozího CEO jste jako nikdy neviděla jinak, než pomalu v tričku. Někdy si k tomu dal teda i sako, ale Petr byl taky hodně neformální v tričku, prostě firemním a podobně. Džíny nejsou problém. A bylo to vždycky tak. Byla to taková jako trošku punková kultura. I ta značka byla trochu punková, jako Oscar. Ta značka si drží tu punkovost, ne? Já myslím, že snažíme to i vidět se. v tom brandingu. Jako přece jenom ten Oscar
nebyl korporace, oni to vlastně prodali Vodafonu a když přišel Vodafone, tak se to trošku zmírnilo, ale pořád Vodafone byl velmi tolerantní v tom, a otevřený tomu, jak ty země fungují jako lokálně. Oni tomu říkali global approach, že máte nějaký globální standardy, ale necháváte tu lokální volnost, což musím říct, že je pořád pravda, že v těch produktech, co nabízíte na trhu a tak dál, je tam samozřejmě nějaká synergie v určitých věcech, ale pořád máme, jako nikdo vám nebude říkat, jako máte dělat tady reklamu nebo nabízet produkt, co se týká předplacených karet nebo normálního tarifu. Určitě zvenčí Vodafone vypadá jako zajímavá, přátelská, asi relativně otevřená společnost. Myslím si, že ten brand si otevřená hodně. Otevřená hodně. To hodně. A vy jste tam zakotvila v roce 2018, 18. No, já jsem tam původně měla kotvit někde jinde než HR, ale nakonec to klaplo. A šla jste na jinou pozici. No šla, to bylo taky takový úsměvný, protože tam tenkrát šéfovala HR a property moje první šéfová, která mě nabírala do toho GE kdysi dávno, jako do té admin role na tom HR. A tak mi říká, nechceš do HR? A říkám, do HR? Já nevím, co tam máš? Ona, pojď si to poslechnout, jako fakt, je to strašně komplexní role, mě tam nikdo jako nesedí, nebo to nevydrží dlouho, už jsem tam, jeden člověk už tam jako odpad potom a je to strašně komplexní. Já říkám, co tam máš? Ona říká, no tak chtěla bych, jako to moc neděláme, chtěla bych jako rozjet employer branding. Mám tam nábor, ten nefunguje, ten potřebuji fixnout. Říkám, A potom tam je jako vzdělání a talentový programy. A já říkám, no počkej, to je jako úplně to nejhezčí, co v tom HR je, to je úplná nádhera, tak tohle mě asi zlomilo, že jsem si řekla, jednak se mi líbil Vodafone, já jsem s ním měla zkušenost ne jako klient, protože jsem měla služební tarify, které většinou jsou u jiné značky, nebudu jmenovat, ale měla jsem zkušenost tu, že když jsem ještě dělala v GE, tak mi tenkrát moje šéfová fiča řekla, hele, nechceš jít tady na tu akci, mě napsali z Vodafonu a Muriel tenkrát pořádala jako nějaký inspirativní setkání pro ženy, pro jejich jako rozvoj, tak jsem měla někam na Vinici, tenkrát ještě byl Vodafone a jsem říkala, proč to dělají pro cizí ženský, jsem to vůbec jako nechápala, bylo to GE hodně jako efektivní a podobně, tak to bylo jako pro mě, úplně mě to šokovalo, že to někdo udělá. A druhá věc je, že jsem jezdila kolem billboardu, který se jmenoval Rok jinak, kde vlastně, když jste měla nějaký jako hezký projekt. Pamatuju si tu kampaň. Úplně neskutečný. Já jsem říkala, proč to platí? No přesně. A že to mi přišlo úplně úžasný. A tohle bylo to, co mi jako ve finále ve mně zůstalo. Nikdo mi to aktivně neprodával, ale prostě to ve mně bylo. A myslím si, že je to takový něco, co se snažíme pořád držet a dělat dál v jiný formě. Takže z operations do HR. No. Který se nakonec ukázalo, tak jste by to ostatně říkala, že je to vlastně taky hodně operations a práce takzvaně s lidmi, že jo? No je, vlastně samozřejmě. Se to tak moc neřeší. A vlastně musíte tam i ty HR, vždycky máte nějaký proces zatím. No. A zároveň lidi, takže pro mě je to jenom vlastně to samé trošku z jiné stránky, kde... Ta role se jmenovala, to musíme říct, Talent and Capability. Talent and Capability lead, ano, to bylo skvělé. To mi přišlo fantastické. Jsem všude musela vysvětlit. A jak se to řekne česky? Říkám, nevím. Nevím. Ale je to tohle. Ale váš šéf byl Angličan. Přesně tak, já jsem s tou Verčou, která mě tam jako přetahla do té firmy doslova. Byla asi ani ne 6 měsíců, já jsem nastoupila v únoru, ona už v červnu měla nabídku a povýšila do Anglie. Co dělal Angličan v HR ve Vodafonu v České republice? No, to bylo taky zajímavé. To je tak pro zajímavost, protože on dělal vlastně pro šéfa, globálního šéfa v HR, pravou ruku a dali mu tuhle příležitost jít i do té zkušenosti v tom opku, jako mi to říká opku, jako v pobočce. Jasné. Protože to je trošku jiný, když jste samozřejmě v korporátu nebo versus máte tu hands-on experience, takže by to pro ně jako pro jeho rozvoj bylo fajn. Takže my jsme se chvilku, prostě jsme se pasovali, já to řeknu úplně napřímě, já mám hrozně ráda, my jsme teď jako v kontaktu, ale 3 měsíce nám trvalo, než jsme si uvědomili, že jsme jako oba úplně jiný profil. Já tím, že jsem měla tu zkušenost hlavně z těch poboček, vlastně z tu realitu, jako tu praxi, co se dá, co se nedá, jak na to lidi budou reagovat, jo, kam až to člověk může, jo, jaký jsou třeba úskalí tohodle, co by mohlo fungovat, tak on byl ten thinker, jo, takový to až akademický přístup a trošku to drhlo v některých momentech, kdy mi dal něco jako nadizajnovat, já jsem to udělala, on to pak předělal, tak to ve mně zbudilo jako frustraci, že jsem si s ním o tom musela popovídat. A on se ptal na feedback, že? A říkám, tak já ti to řeknu. A hrozně hezky jsme si popovídali a vlastně jsme si řekli
říkám, hele, když budeš mít na to názor, tak mi ho řekni, já to zrealizuju. Jo? A pokud tam mám tu volnost, tak mi řekni, že tam tu volnost mám a já to zrealizuju. A nastavili jsme si to skvěle a začali jsme jako perfektně fungovat v tandemu. A vlastně to vyústilo až to, že mě potom doporučil jako svého successora. Prošla jsem výběrkem a dopadlo to dobře. No. Takže jste HR director. Víc, přesně tak. Hezký. Ta role HR directora vám náleží od kterého roku? Já jsem tam teď, to bude 3 roky v září. No. 3 roky. Takže 21. Už to je nějaká chvilka. Prošli jsme si integrací s UPC. Jak se to povedlo? Tak já z toho musím, po té lidské stránce nebudu komentovat zákaznickou zkušenost, to ne, to nesedělo u mě, ale ty lidi ano. Měla jsem na tom mluvý podíl v té předchozí roli i tady v té. A já jako z toho musím říct, mám dobrý pocit, ale jsem z Vodafonu, jo. Ale když jsme se ptali lidí z UPC, jsem dostala takovou pernou otázku normálně. Jsme tam měli nejvyššího předchozího, jako šéfa globálního Vodafonu. My jsme review před rokem a kousek. A on se mi zeptal, no a s tou integrací, jak jste na tom s attrition těch lidí, kteří přišli z UPC versus z Vodafonu? A já na něj koukám a říkám, já jsem musela říct, že nevím. Já upřímně si nejsem úplně jistá. My jsme si jako měřili feedback těch lidí v té spokojenosti a tam jsme si to hlídali, že to je v pořádku. Ptali jsme se jich specificky, co v té integraci funguje, nefunguje. Hodně jsme jim naslouchali. Ale že bych měřila zvlášť jako ex-UPC lidi, attrition to ne. Takže jsem si to nechala vyjet ze systému. A normálně nám fakt zůstala, my jsme byli 2:1 dohromady, ta velikost té firmy a takhle doteď jsme. A attrition těch lidí je stejná. Takže z toho si, jako když to naměříte, kdybyste to měla něčím změřit, tak je fajn, že tohle se povedlo, jo? Že to mě i potěšilo, když jsem se strašně potila, když jsem to čekala na ty čísla. Takže by tam ty lidi nebyli, kdyby se jim tam v té firmě nelíbilo. To se vám povedlo a ta integrace proběhla tím pádem úspěšně minimálně interně a vlastně dneska to je jedna firma. Já věřím, že je. Která že se u nás nejsou 2 barvy. Z toho telko do techko, že jo? Takhle jsme si to pojmenovali. No, my se hodně posouváme. Jako ty telekomunikace jako takové, když se podíváte na služby, jako pro koncové zákazníky, jako jsme my 2, tak je to už trošku komodita. Jako pojďme si to říct, že chcete prostě mobil, aby fungoval, internet aby vám nepadal a čekáte tam nějaký zázraky. Ne, vy chcete prostě spolehlivost, funkčnost, rychlost. Jo. A aby mě to moc neobtěžovalo. Přesně vlastně, tak, přesně tak. A tam jako vykouzlit nějaký zázraky asi bude velmi těžké. A já upřímně si myslím, že v jednoduchosti je krása, takže hrát si furt s těma rychlostma a tak dále, že to jednou jako přejde. Že spíš se musíme posunout směrem toho Netflixu, že si prostě naobjednáte služby a bude to fungovat strašně jednoduše, kde řešíte jako spoustu věcí. Ale pak máte i tu business část, která už je méně vidět, už zažívají víc firmy a tam je obrovský potenciál. Obrovský příležitost. Určitě. S IoT, internet věcí, kde napojujete spoustu zařízení přes naši síť, to běhá na naší síti, nebo vytvoříte třeba privátní síť pro toho daného klienta, pro nějakého zákazníka, tak. Takže musíte mít spolehlivou a rychlou síť. Tam je latence, která musí být hrozně malá. Jo. Když dáte příklad třeba, já nevím, budete mít kvalifikovaného lékaře v Čechách, který bude provádět operace, bude ho třeba, nebo tu operaci na dálku může provádět někdo ze státu. A tam musíte mít strašně nízkou latenci té sítě, aby nebylo zpoždění. A tak dál. Jo. Security je obrovský topik dneska s těmi hackerskými útoky a tak dál, takže my nabízíme security produkty. Je toho spousta, kde se můžeme jako Vodafone profilovat a nechcete mít nálepku toho operátora. Jo, to nejde. Musíte si, takže my hodně budujeme značku i tady v té oblasti toho biznesu. No. Máme nějaké pěkné klienty. Operátor nezní dobře a vy získáváte další ale klienty to i jako biznesu. Zaměstnavatel. Já jsem z toho doteď překvapená. Přestože se tomu employer brandingu docela si myslím věnujeme. Otvíráme tak jako okno do toho Vodafonu, co se tam děje, jak to tam vypadá, jak fungujeme. Tak doteď jako jsou operátoři, a to si nemyslím, že platí jen pro Vodafone, že pro všechny mobilní operátory se jim prostě říká operátory, když jsme mnohem víc, a lidi mají tu představu té práce přesně na tom brčku, jo, jako v call centru, což je minimum jako té práce. Co děláte? No, tam je spousta dalších. Daří se vám to překlopit do náborových kampaní, abyste se lidi dostávali na ty nové pozice? Teď jsme třeba dělali, ta se mi moc líbila loni v úzké spolupráci s IT, jsme tomu říkali ty kampaní ajťačky. A snažili jsme se motivovat dívky, aby my tam děláme hodně jakoby v tomhletom, ale i ukazovat ty příběhy těch dívek v tom IT, těch manažerů o tom hodně mluvit, jak to hezky funguje, co tam jde dělat vlastně v tom IT, aby to nebylo tabu. Do dneška to tak je, jo. Mě hrozně překvapuje. Vy to znáte velmi dobře, kolik je absolventek,
těchto IT oborů, furt se to nelepší, takže my chodíme už na základky a hodně spolupracujeme se středníma školama, děláme program Code Like a Girl, kde se snažíme děvčata 4 dny u nás, v létě máme dva běhy, kde k nám přijdou, je to od 9 základní školy na střední, aby se pro ten IT obor pak třeba rozhodli a můžou si naučit programovat vlastní webové stránky. Hezky. Tuhle aktivitu miluju, teď zrovna odvíráme přihlášky. To je taková ta motivační věc, která pak může přinést další No, lidi. přesně tak, no, já věřím tomu, že trošku ty bariéry zbouráte, aby se toho nebáli. No Magdala, co kultura firmy s tím, jak přecházíte na jiný produkty, je to mnohem komplexnější, budete možná víc business to business, bude určitě, ten podíl se tam bude zvyšovat. Tak zvyšovat. Tak jako pro mě velký téma od covidu je execution excellence. Já když začnu tím covidem, tak my jsme v tom momentě integrovali. Já jsem měla připravený onboardingový plán pro všechny zaměstnance, který mám překlopit do našich jako employee systémů, zaměstnaneckých systémů. To bylo to UPC. To bylo to UPC a 14 dní jako najednou jako lockdown. Takže my jsme všecko museli překlopit do toho onlineu a onboardovat ty lidi online. Takže to bylo jako velký mazec. Ale přes ten covid mně přijde, že se ztratili takový ta spolupráce, že hrozně utrpěla, když to teď hodně zobecním. Jo. Takže my jsme sice přes ten covid se snažili věnovat hodně těm lídrům, aby byli schopni ty týmy manažovat jinak, hodně v online prostředí, pak v hybridu. Pro mě hybrid je ještě horší než jenom online. Ale pak jsme se vlastně zašli bavit o té spolupráci. My samozřejmě máme nějaké zaměstnanecké průzkumy, kde si děláme takovej check na spoustu věcí, mimo jiné na to, jak my společně spolupracujeme pro to, aby jsme dodali to nejlepší řešení pro zákazníka. A tohle skóre nám vypadlo hodně nízko. Jste se ptali vašich zaměstnanců, jak to vidí. Přesně tak. Oni samozřejmě sami v týmu myslí na zákazníka vždycky, ale jak došlo na nějakou spolupráci... Ale ostatní oddělení to dělají. Ne, ty to nedělají. A děláme to špatně. Takže jsme se pustili do nějakých aktivit a vlastně, abyste vrátila já tomu říkám execution excellence, tah na branku. Agilita je takový jako hodně. Jo, přesně, musíme být, a ne ve smyslu toho, že zavedeme agilní týmy, to už jsme dávno měli, ale ta agilita, ta rychlost, jo, to vzít, zkusit udělat, protože to prostředí kolem vás se mění ze dne na den. Kolik nových věcí se představí, nových apek, nových technologií, co vzniká kolem nás a vy na to musíte reagovat. To jako žijeme v tomhle bohužel rychlém prostředí a musíte i vy jako firma být rychlejší v tom, jak dodáváte projekty, jak dodáváte služby, jak fungujete mezi sebou, jak děláte rozhodnutí. A tohle všechno se mi přijde s tím covidem zhoršilo a zpomalilo. A do toho si vemte tu přátelskou kulturu Vodafonu, kde kromě toho, že vám každý rád pomůže, tak to i obsahuje to, že s váma ty věci probere. Jo? A probírá se to, já jsem třeba v Gčku byla schopná ty 3 lidi cvak jedem. A teď tady to musíte s těma odděleníma, protože spoustu lidí a teď tam sedí aby všichni s tím byli jako happy. A to je super, ta kultura je skvělá a když tam máte tu execution excellence, tu rychlost, tu agilitu toho, to dodávat na trh a to je rozhodně téma, který teď hodně řešíme, ale už dlouhodobě vlastně s tím souvisí. Je tam ownership, accountability a ta spolupráce. Takže co s tím děláte, aby ta já dám příklad, možná excellence byla lepší? Ach, když bych na to měla nějaký jako tady jeden návod, že vám dejte přesně, nám, dejte. Nemám. Ne, tak určitě jsou nějaké věci, které vám fungují. Určitě, já bych možná dala jako příklad, my jsme začali s tou spoluprací se bavit o tom dlouhodobě a takové nějaké quick winy a co jsou takový mid-term, long-term, dlouhodobější věci, které můžeme udělat. Z těch long-term, mid-term nám tam vypadlo, že musíme dobře prioritizovat, protože tím, jak se ta komunikace rozbila v tom covidu a ty lidi nevěděli o určitých věcech, protože si to neřekli v kuchynce, nebyli v práci a tak dál, takže musíme začít dobře říkat, co jsou ty strategické priority, které konkrétní aktivity to naplňují a to jsme kaskádovali, tohle jsme si museli odmakat přes manažery a manažerskou populaci. Ale pak tam byl hlas ze spoda, kde jsme se zeptali těch lidí a tam to bylo hrozně zajímavé, že říkám, my nevíme, kdo má co na starosti. My jsme z UPC, my nevíme, jsme se onboardovali v covidu a my nevíme, na koho se obrátit. Takže jsme udělali nějaký vlastnictví procesů, jsme zrevidovali, udělali jsme takový rozcestník, kde máte jako návod to, kdo je za co zodpovědný a zároveň ty lidi si řekli o to, že by chtěli rozumět tomu, co ty ostatní týmy dělají. Okay. To nám přišlo jako velký potenciál, ale já jsem zároveň řekla, hele, já tohle nechci dělat v HR. To je sice hezký, já tomu strašně fandím, věřím tomu, my vám to s HR pomůžeme nastartovat, ale bylo by fajn, kdyby to byl takový jako samoběžící proces v té firmě, pokud je tam poptávka, tak musí přežít. Tak jsme do toho šli, dělali jsme 2 věci.
První věc byla kolečka, kde vy dáte šanci, začalo to nejdřív na frontline, kde dáte šanci lidem, kteří si stěžují. Vždycky se vám stěžuje store, jakoby pobočka, na lidi na call centru, že řekli něco, co není pravda, oni to teď musí vyřešit. Potom na technický helpdesk, kde jim jako nedodávají, bekáč, že to nedodal dost rychle. Bekáč je back office? No, přesně, pardon, já se omlouvám, mám týrku strašnou, já ještě na to házím tu angličtinu, tak se budu snažit mluvit česky. Ne, dobrý. Ale už mám deformaci z těch korporací. A takže si to jako začali o tom povídat, jo, co to obnáší na té druhé straně, když jim přijde ten request, co s tím udělají, potkávali se fyzicky. To bylo strašně důležité. Tohle neuděláte online. Tohle je potřeba. Fakt jsme zainvestovali do toho, že přijeli nám z Meziboří, z Ostravy, z Brna a bavili se prostě konkrétně a rozšířili jsme to na celou firmu, jo. Když máte třeba risk, který jako zamítá některé zákazníky, proč to takhle dělají, fraud. A další věc, aby rozuměli tomu, proč oni nejsou schopní ten produkt prodat. A došli jsme až do tak velkých aktivit, jakože vememe celé naše oddělení, jako který podporuje consumer, koncové zákazníky, včetně brandu, marketingu, digitálu. Jasně. A představíte jim, co děláte, aby věděli a ty lidi se můžou doptat, aby pochopili. Ale pak máme ještě takzvané vyříkávačky. Takže kolečka běží. Trošku samospádem. Přes 1200 lidí, ne, máme tam silou kočku, která se o to stará v operations, musí to skoordinovat, ale vlastně ta poptávka, nabídka se dělá jako z biznesu přichází. 1200 lidí. 1200 lidí, což je vlastně víc než polovina z naší firmy, který jako o to měli zájem. A pak jsou ty vyříkávačky. No a pak jsme zavedli i vyříkávačky, kde to je fakt jako horká židle, kde cítíte, že tam fakt vznikají větší třecí prochy a je potřeba ty lidi spolu posadit a probrat ty věci, které fungují, nefungují a zase to se snaží vysvětlit. Musíte to dělat citlivě a s facilitátorem, aby to bylo jako nezávislý a nebral si to ten člověk osobně nebo to oddělení, protože je to fakt jako přeložení toho hlasu toho zákazníka, kde ty lidi to poslouchají na ty frontline víckrát, ne jenom jednou. To není jedna věc, to slyší opakovaně, aby se to dostalo tam, kde s tím mohou něco udělat a zároveň jim vysvětlili, proč to trvá třeba tak dlouho, proč to nejde ze dne na den změnit. Víte, co se mi na tom líbí? No, povídejte. Že to jsou takové úplně konkrétní věci a ne nějaký jako projekty na agility napsaný někde na papíře. To je jako strašně pěkný. Jestli představuji těch 1200 lidí, jak potkali svoje kolegy a bavili se spolu, to je jako úžasný. No já jako jsem hrozně ráda, že to jako zafungovalo, protože když jsme na to koukali na našem vedení, tak tam byly jako skeptické hlasy, které říkali, to je taková hloupost. No. A výstupy z toho, jak se vám to zlepšuje, měříte přes ty zaměstnanecký průzkumy a to, jak oni vidí zákaznickou spokojenost. My jsme se zvedli, teď vařím z vody, jo. Budu o 3 body třeba jinde, ale myslím si, že z nějakých 68 na 73 a myslím si, že půjdeme ještě výš. 80. No, cokoliv přes 70 je jako fajn, ale my máme to skore, obecně máme vysoko kolem těch 80-90 v hodně věcech. Ale vždycky tam je pár oblastí, kde musíte trošku zabrat. Takže vidím, že je pořád co dělat. No to každopádně. Ve Vodafonu, který má navíc krásnou reklamu, že jo, i venku, hodně podporujete brand, hodně. To je vlastně to propojení kdekoliv, za jakýmkoliv účelem, ať už je to rodina nebo kamarádi. Tak já moc děkuju za zajímavý povídání. Všechno, co jsme si nestihli říct, budeme mít na příště, ať se daří. Děkuju vám. Já taky moc děkuju.